Ahoj, já jsem Honza Rybář, na stativu je iPhone 16 Pro, o kterém vám dneska chci říct, že dle mého názoru tou největší změnou téhle generace oproti generaci předchozí je posun ve zpracování zvuku. A to zejména díky nové funkci zvané Audio Mix. Ta nám dovoluje přímo za chodu velmi dramaticky a k lepšímu měnit kvalitu výsledné zvukové stopy. Podstatné je, že jedna jediná věta pak může znít opravdu velmi rozdílně. Podstatné je, že jedna jediná věta pak může znít opravdu velmi rozdílně. Podstatné je, že jedna jediná věta pak může znít opravdu velmi rozdílně. Podstatné je, že jedna jediná věta pak může znít opravdu velmi rozdílně. Každý tvůrce videí vám řekne, že diváci vám odpustí skoro všechno s výjimkou nekvalitního zvuku. A právě díky funkci Audio Mix u iPhone 16 nastává opravdu významný skok vpřed. Špatné počasí a zajímá mě, jestli jsme schopni odizolovat navzdory ruchům alespoň trochu můj hlas. Špatné počasí a zajímá mě, jestli jsme schopni odizolovat navzdory ruchům alespoň trochu můj hlas. My totiž dokážeme díky nastavení v tom Audio Mixu eliminovat spousta věcí, například právě zvuky z okolí. Je tady ta možnost standardní, ale potom je tady zásadní funkce ze záběru, která dá prioritu tomu, co je v obrázku, co je natáčeno a potlačí okolí. Tak a já teď jsem z pozadí pustil ještě jednu stopu. Skákal pes přes Vidíte, oves, že když teď je to normální, velmi zásadní, tedy za prvé, že to bylo. tak to pořád slyšíte, ale je to rušivé. Ale když teď pustím to ze záběru, tak to je vlastně potlačené. Zmizí to kdesi na pozadí. Další skvělou možností je studiový mix. To znamená, že jak teď můžete slyšet, ten systém se pokusí úplně vyeliminovat různé ozvěny a dát tomu zvukovému záznamu takový pocit opravdu, že jste někde ve studiu. Za mnou jezdí tramvaje, Václavské náměstí a mě zajímá, co je možné s tím si počít. Za mnou jezdí tramvaje, Václavské náměstí a mě zajímá, co je možné s tím si počít. A pak je tam ještě filmová možnost, která tak jako ve filmech se opět soustředí na to, co je v záběru a ty zvuky z okolí posadí do okolí. Říkám to trošku nepřesně a nevědecky, ale opravdu to tak funguje. Dokonce je možné pomocí tohoto šoupátka měnit a nastavovat intenzitu těchto efektů, ale to jsem nedělal. Mimochodem, není špatné vědět, že to celé funguje na principu toho, že iPhone kreativně, patrně i s využitím různých sofistikovaných algoritmů, pracuje se 4 mikrofony. To znamená těmi 2 hlavními, ty jsou na spodní straně a potom s těmi dalšími 2, jeden je na přední, jeden je na zadní straně. Podstatné je, že jedna jediná věta pak může znít opravdu velmi rozdílně. Podstatné je, že jedna jediná věta pak může znít opravdu velmi rozdílně. Podstatné je, že jedna jediná věta pak může znít opravdu velmi rozdílně. Podstatné je, že jedna jediná věta pak může znít opravdu velmi rozdílně. Slyšíte to, jak různé varianty zvuku jsme schopni dostat. A krom toho opravdu platí, že celkově ten zvuk je mnohem lepší. A v tomhle kontextu prosím nezapomeňme na naprosto zásadní drobnost, která se nazývá redukce hluku působeného větrem. Tady slyšíte obrázky z mé letošní dovolené, kdy mě opravdu štvalo, jak tam ty poryvy větru kazí záběr. A tady jsou moje testy od Karlova mostu a funguje to opravdu skvěle. Nemyslíme si tedy, že úplně totálně ty poryvy zmizí. To ne, pořád tam ty opravdu silné budou, ale ta redukce je vážně cítit. A kdybyste se mě zeptali, co bych opravdu nechtěl vyměnit na iPhone 16, tak to je tahle jedna drobná věc. Je to drobnost, ale dramaticky se projeví na kvalitě toho, co přineseme z dovolených. Tedy díky moc, přeji vám, ať máte lepší zvuk. Já jsem Honza Rybář.